오케이. 오. 빼빼. 스톡쇼. 에이, 빼빼. 다 그랬지. It's been too easy for me. 에헤, 타이틀 샷. 나 하드코어. 벨. 예스 브루 하드코어 샴피언. Prostě title shot, jen tak. Co to je v heat? Proč jsem furt v heat nějaký? Proč nejsem ve Smackdown? Oh, Vince. Dobrý den. Takže musím vyhrát příští zápas. A pak mi dá title shot. Brečo! Šampion. Za chvíli budu hardcore šampion já. Teda Pepe. O, konec! Give up! To je dominance. O, Undertaker? Týpek neví, která bije. Au. Tomu říkáš hard? Au, to je sakra. Ups. Co? Co se děje? Proč mám takový move, sakra? OK. To se počítá? Ne, asi ne. Tak jsem se asi netrefil, sakra. Konec! Hej, rozpláclej, konec. Ty jo, fakt? OK. Pepe dominuje! To je venku. Jdem ven. Hey, what's up? Hotel Smackdown. Jdu na Kejna. Rozpijem Kejna. Ou! Oh, ten na mě vylít. Klídek, chlapče. Já ti dám. Konec. Ou. Oh. Konec. Wow. Co se děje? O, oh, konec? Wow. Au. Konec! Není jo. Wow. Ten týpek je neporazitelný. Oho, wow, ten sharpshooter je nějaký silný. Start program, co máme za zápas? Booker T. A co ten title match? Vince na mě zapomněl. Co je tady? Jdem po schodech. Do sklepa někam. Jdu zpátky asi. Yep. Jdem na něj. Saka. Co se mu stalo? Saka. What's up? No co koukáš? Ej, vedle! Kde je? Nikoho nevidím! Konec! Sharpshooter! Konec! Kámoško! Sharpshooter! Sharpshooter!
Nic. Sharpshooter! Spadni na zem! A nejde sundat! OK. A sharpshooter! A nic. Konec! Wow. No, nemyslím si. Ježišmarja. No. Fuck. Teď ho odpočítám. Konec! Give up! Ten finisher nefunguje. OK. Co se stalo? Mám dal finishera? Nevedal. Ty... Oh. To se fakt stalo? Moje noha! Ty ještě prohraju. Trefím se? Trefil jsem. OK. Jeff Hardy. A Kobe nič. Už neví, která bije. Give up. Oh. Check this out. Jdem do ringu. Sakra. Kde je? Kde je Jeff Hardy? Ukonči ho. Konec. Co? Tři? OK. To jsou judo skills. Oh, Vince, what's up? Můžeš se mnou mluvit. Dej mi title shot. Na další pay-per-view. Což je? Nevím kdy.